Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře iCetos. Moje jméno je Honza Březina a pokračujeme v naší minisérii o focení iPhonem. Dneska se podíváme na správné nastavení aplikace fotoaparát. To je takový základ, protože, jak jsem říkal v předchozím webináři, za mě aplikace fotoaparát je vlastně nejvhodnějším nástrojem díky své jednoduchosti a přímočarosti pro takovéto každodenní focení. A co je strašně důležité, je si správně přednastavit tu aplikaci tak, aby když nastane něco zajímavého a vy to chcete vyfotit, aby už jste nemuseli pokud možno řešit vůbec žádné technické parametry a mohli se rovnou vrhnout do focení a soustředit se na to, co se děje na scéně. Takže jako všechno nastavení najdeme v položce nastavení. Tady si jedeme dolů a najdeme si položku fotoaparát. A tady jsou nastavení, která se týkají jednak fotografie a zároveň videa. Takže z těch fotografických, co je důležité, vybrat správný formát. Máme tady dva základní formáty. Apple jim říká vysoká efektivita a nejkompatibilnější, což je ukládání fotografií buď do tradičního formátu JPEG, což je ta varianta, které Apple říká nejkompatibilnější. Tam je obrovská výhoda, že když pošlete JPEG komukoliv na téhle planetě, tak ho pravděpodobně umí zobrazit. Ale je to formát, který je poměrně starý, takže Apple nabízí nový formát, který se jmenuje HAVE, je účinnější v kompresi, což znamená, při stejné kvalitě fotek dokáže dělat menší soubory a to se za mě počítá. Takže já ho mám zapnutý, ale pozor, ten HAVE ne úplně každý otevře. Pokud bude mít někdo starou verzi Windows, nějaký starý Android nebo nějakou hodně starou aplikaci pro úpravu fotek, může mít problém. Takže zvažte, co z toho je pro vás zajímavé. Pokud máte novější iPhony ve vyšší řadě, můžete si zapnout fotografování do RAW formátu, ale pozor, když ho tady zapnu, tak to neznamená, že všechny fotky se budou ukládat do RAW formátu. Protože RAW formát dělá obrovské soubory, fakt jsou to jako desítky megabajtů, takže vy, když si to tady zapnete, tak si tím jenom zapínáte možnost si v aplikaci fotoaparát RAW formát zapnout. Jo, je to ikonka navíc, pokud nechcete fotit do RAW, nemáte k tomu důvod, tak to ani nezapínejte. Pokud si rádi hrajete s fotografiemi při úpravách, tak ten RAW formát dokáže zaznamenat víc informací, takže se pak lépe upravuje, takže já ho zapnutý mám, ale fotím do něj jenom velmi malé procento fotek. Řekneme si příště, až se budeme bavit o ovládání aplikace fotoaparát. Jo? A protože mám nejnovější 14 Pro Max, tak si můžu vybírat, jestli fotím do toho tradičního rozlišení 12 megapixelů, a nebo jestli u jednonásobného zoomu chci zaznamenávat v tom vyšším rozlišení 48 megapixelů. Já jsem si řekl, že když už jsem si jako zaplatil za ten nejvyšší model, tak to chci využívat a mám ten formát zapnutý. Samozřejmě zase fotografie jsou větší. Vrátím se zpátky, tady jsou nastavení videí, ty nás moc nezajímají. Co je důležité, je zachovávat nastavení. A tady se vás Apple ptá, co si ta aplikace fotoaparát má pamatovat v okamžiku, kdy vy z ní vyskočíte. Protože jsou dva možné scénáře. Scénář A je, že chci kdykoliv, kdy spustím tu aplikaci, aby měla nějaké standardní nastavení. Protože to nejhorší, co se vám může stát, je, že si tam necháte nějaké atypické nastavení odposledně, které se nehodí na aktuální focení a protože spěcháte, tak si toho nevšimnete. Takže všimněte si, že já mám drtivou většinu věcí prostě povypínanou, což znamená, že když spustím ten fotoaparát, tak se mi vrátí do toho továrního nastavení. Ale kdyby vás to štvalo a třeba všechny fotky jste chtěli fotit s nějakou úpravou expozice nebo s nějakým kreativním ovládáním, tak si můžete zapnout, aby si to ta aplikace pamatovala. Hele, proč ne? Já se znám a opravdu se mi často stávalo, že jsem zapomněl to nastavení vrátit. Proto ho nechávám resetovat. Co mi hodně pomáhá, je kompoziční mřížka.
Ta vám dělá takové ty třetiny, abyste viděli, kde je horizont, kde máte třetiny kvůli komponování, což je strašně fajn. A co jsem si nastavil, jsou fotografické styly. Fotografický styl je o tom, že fotografie je subjektivní. Každému se líbí něco trošku jiného. Někdo má rád trošku sytější barvy, někdo má radši méně sité barvy, někdo má rád fotky teplejší, studenější a podobně. A vy si tady můžete přednastavit nějaký konkrétní styl, který se vám líbí, a Apple potom bude přizpůsobovat to, jak ty fotky vypadají vašemu vkusu. Jo? A můžete jít tady po těch přednastavených, můžete si vydefinovat svůj vlastní, je to na vás. Je to takové jako lehké doladění, nečekejte, že ty fotky budou vypadat úplně jinak, ale za mě je to příjemná záležitost. No a pak tady mám zapnuté tři věci, které mi pomáhají při každodenním focení. Ta první je upřednostnit rychlé pořizování snímků, což znamená, že vy když zmáčknete spoušť, tak ten fotoaparát co nejrychleji zachytí scénu a až následně provádí všechny výpočty a úpravy fotky. Což se mimochodem projevuje tak, že vy fotíte fotku, ona se na chvilku objeví v syrové podobě a pak se změní na tu finální zpracovanou verzi. Za mě, protože používám fotoaparát v iPhoneu primárně jako vizuální zápisník, chci, abych rychle dokázal vyfotit nějaký děj, který je zajímavý, který se děje, to dává smysl. Druhá věc, korekce objektivu. Každý objektiv na světě má nějaké optické vady. Může to být poduškovité, soudkovité zkreslení, může to být vynětace, může to být neostrost v rozích, může to být cokoliv. Apple zná svoje objektivy, ví, kde udělal kompromis mezi velikostí, hmotností, cenou a optickými vlastnostmi a umí tyhle ty věci korigovat. Hele, za mě jedině dobře. Zejména u širokouhlého objektivu je to hodně znát. No a pak je tady možnost zapnout, vypnout ovládání makrorežimu. Ten makrorežim umí fungovat úplně automaticky u těch novějších iPhoneů. Pokud to chcete mít víc pod kontrolou jako já, tak si zapnete manuální ovládání, což v praxi znamená, že ten makrorežim se sám zapne, když ten fotoaparát jako detekuje malou vzdálenost zaostření a vy ho můžete ručně vypnout, pokud z jakéhokoliv důvodu ten makrorežim nechcete. A to je, přátelé, všechno. Víc toho v nastavení řešit nemusíme. Apple se snaží o to, aby ovládání celého iPhoneu bylo co nejjednodušší a aby focení iPhonem bylo také co nejjednodušší. Protože přiznejme si, to, že je fotka opravdu zajímavá, je málo kdy dáno její technickou dokonalostí. Mnohem důležitější je nějaký zajímavý nápad nebo za nějaký zajímavý moment, který jste zachytili. A proto je potřeba jednak rychlost, a zároveň zapojit tu kreativní hemisféru a ne tu racionální. Takže to, že nás Apple co nejméně zatěžuje těmi technickými parametry, je za mě v pořádku. A to, že se white balance dělá automaticky, expozice se počítá automaticky, zaostření se dělá automaticky, je ve většině případů správně. No a za týden v příštím webináři se podíváme na konkrétní ovládání aplikace fotoaparát, v kterém si už ukážeme, jak při konkrétním focení postupovat a ovládat ty jednotlivé parametry. Mějte se krásně a příště zase naschledanou. Ahoj.